Segniti sopra! Mi vuole sulle curve! Ah sì!
no musíš. Pojď tu vrátit! Pojď střed! Paťo! Hezky, Peťo! To je za to kolo, to je to kolo. To je to kolo. Thank you.
Dáme ještě jednoho. Je to jedníme, furt, je ono.
Oh, fuck that. Oh!
Miro, ah, sei sa, Miro, sei sa. Guarda. Jo, já to
Tyvo, to byl faul, ty vole, víš, to do prdele. Bohemka, jedem! Dobře, Dendo. To jsou fauly, ale. Pískáš pro ně jenom. Thank you.
Líp obsadíme. Dendo, jedem. Vole, Peťo, to je škoda. Jedem, kluci, jedem. Hoďas, pojď. Balon. Dobře, hoďas. To je faul, vole. Ale můžete to začít normálně mávat tady ty fauly? Nemám už 6 faulů, ty vole. 6krát, ty vole. Tobi, pojďte do balonu. Proč mu to nedáš? Sám, Dendo, sám. Fajna. Dendo, jezdí, jo, jako první, super, jedem. Hoďas, máte ho furt daleko. Pojď.
je karta! Tady nikdy, vole. Tady vždycky 70-30 pro domácí, vole. Co říkal? Teď natáčím pana rozhodčího. Dobře den doteď. Jím písme všechno. Kluci, jedem Bohemka, jedem! Thank you.
16. minuta, jo, kdybyste neviděli. Máš to být. Dobře to by. Dobře, Peťo. Ty vole. Kuci, hrajem! Bohemka, jedem, pokryjem! Jen do 4 hodiny jedem, jo? Peťo, pojď, dáme góla ještě. Ale to byl faul, ne? Offside. Ale můžete to začít pískat normálně? Normálně pro hosty. Na fal na golmana, ne? Peťo, super! Pojďme, dáme volavu! Peťo, pojďte hrát! Pojďte.
Ne, napiš ne, že tam všechno je připravený. A tam je 12.50 stačí. Dobře, Dendo, výborně. Dej mu. To by dřív. Do pozice, kluci, Tobi, do pozice. Dendo, na svoje, super, pojď. Kluci, každý hráče, Dendo, pojď mi, pojď. Dendo, pojď do odraženej. Skoda, málem 20. Peťo, radši dlouhý. Nendo, musíš. To by pozor na offside. Kluci, zlepšíme přihrávku. Dendo, pojď se hecnout ještě, pojď.
vole, co tohle? Peťo, podrž. Si máme balón, obsadíme. Takže. To by musíš to by. No tak tady ho dojede, ale jak to mávni najednou. Či už, vole. Kluci, trošku mesi hrá, teď to jenom koprem dopředu vždycky. Kraje vůbec nehrajou, pojďte. Tyhle, to je druhý faul, co nám písknu, vole. Thank you.
Hoďas? 3 minuty. Na to nepustěj. Dobře, Kouťa. Nespěchej, Tobi, nespěchej. Hoďa zhodí v klidu. Půjď si minuta, jo? Se branka tady vytřit, ty vole.